Takže zdravíme všechny u dnešního Rotálku. Se mnou je tady jako vždy Jirka. Dneska jsme tu jako vždy pravidelně. Pokud tady někdo je, můžete klást otázky do dnešního Rotálku streamu, živého vysílání. Jako... Dneska bychom tady měli mít, nejspíš budeme mít hlavní téma, to jsou mé osobnosti, jestli jsme, kdo jsme, nevím to říct. Tak jak jsi ti říkal, že se v poslední době celkem dost změníš. Ano, je to tak, hodně se změnil. A nás ve škole tak si tvoří sociální vazby, protože chce, a ne s lidma, který on chce, a ne protože musí. Ve škole s někým, s kým prostě musí. Jsem zjistil, že se nějak otvírám světu zároveň. Ale spolu s tím jde to, že potkáš třeba cizího člověka. Otevírám se víc známým, nebo jak to říct, a těm prostě s kým se potkám v jejich blízkosti. Až jdu já třeba sám nebo tak sotva třeba nedokážu vydat ani hlas, když se mě někdo na něco zeptá nebo tak. Takže právě strašně někdy mindfuck. To je prostě je to přesně to divný. Jako na jednu stranu, OK, to dává smysl, znám ty lidi, tak jako můžu si jim dovolit víc stavím, ale teďka nemám problém. Třeba úplně random jsme byli u doktora, úplně random se tam prostě začal, nebo jak to říct, konverzovat, no, to se nedá říct, ale prostě měl jsem nějaký takový pár, co jsme prohodili tam úplně s random babou, jako. Random s random člověkem mají různě, co je strašně divný. Celkem se ptáme. 20%. 20% 30. Jako svěká se to nebo? Polož to asi na to. Do té vody, ne? Strašně. Ulívej si to, jestli to klesá to procentuálně, klesá to, ne? Tak pomalu to klesá, mohlo by to už fungovat, když tak Kláry napiš do chatu. Telefon mám položený na parametry. Nezapiš se o to. No spíš vám měl bych tě vysvětlit tak trochu dál. No, začali jsme u Denis! Čau, Denis! Jsem tě tu nečekal. Nazdar, máme tady deep talk o tom, jak nás změnila korona. Vlastně karanténa, to, že jsme se neviděli s lidma moc, nebo s nějakým... Mám u tebe zvonek. Vlastně zkoušíme udělat podcast. Jo, už je to vlastně druhý díl. Tento je první veřejný. První veřejný. I když ten starý je taky veřejný, ale jenom na streamovaný veřejně živě, tak to. Technicky, jak to zvládne školy, tak člověk se to dozvěděl a během víkendu. Ne, během víkendu. Během 3 dnů. V 10 hodin. 10 hodin přesně a ve 14 hodin jsme museli vyklízení z intru, takže to byl docela masakr. Bylo to zajímavé. Jak to dělali ti, co třeba nebyli doma? Teda nebyli ve škole. Jako kdyby třeba ten den nebyl ve škole, tak mohl jsi proto přijet nějaký další den. My jsme to tam po domově jsme se mohli proto přijet kdykoliv. Ale teďka jsme museli jet, protože oni dělali hromadnou dezinfekci celého míru. Takže oni to museli vyházet všechny věci a tak dále. Ti tam mohli být. Ti tam mohli být, ale museli být sami na pokoji, když nesměli se navštěvovat, to museli nosit roušky, když je třeba na záchodu taky kuchynka nebyla zavřená úplně. A taky když to
Dneska zrovna jsem třeba tisknul, teďka nám poslal člověka před, jako že asi před hodinami nám poslal před hodinou, nám poslala, že musíme mít čestný prohlášení a takový, jako. No a taky naše storka jsme nešli na Slovan, protože jsme neměli čestný prohlášení. No, jako, Vlastně nic nebyl, že jo, můžeme říct, jak to vypadalo. Stáli jsme tam, dělali jsme to akorát do studu, vyšli deváťáci, zařvali, jeden vyšel a zařval, že má konečně že má dochozenou úspěšně Tak jsem mu zatleskal. Základní školu. Tak jsem mu zatleskal. Byl to prostě Roman? No. Co jsi čekal, Co ti chci říct? Minulý byl zvuk lepší, no. Teďka jsme to chtěli udělat tak free, sedíme tady na balkóně. Chtěli jsme udělat původně, no jako bylo to, že jsme to... Já jsem, ale šla máma. A potom nám vyšlo, že mám o 2 vybitý mobil. Přesně tak, takže jsme to museli jsme to zaparkovat sem. Tak dostali jsme se zase k tomu tématu, co řešíme pořád. Škola karanténa. Jak to dopadlo? Jste se to vysvědčení, to je taky štěpný, jakože jak to bude zajímavá organizace, vlastně nikdo nic skoro neví, co bude nebo nepotřeba. A to je, že jo, vždycky tak, teďka v této době. A ještě. Jo, teďka jako, je pravda, teďka je to taky složitý. No. Instituce na celkově. Ale se to na 18. Tak určitě, že teďka mluvím celkem o dost víc s lidma, nebo víc mluvím, když jsem s lidma. Takové věcané. A můžeš lidé, který znáš? Tak podle toho, jak nový. Pokud třeba řešíme třeba na internetu, když třeba na nějaký server najdu, tak nemám problém se zapojit do toho kolektivu a normálně se s nima bavit a jako pomáhat jim. A jako reálně jsem se s nikým novým nepotkal. Tak reálně, ano. Já se taky Čau, Romane. Měj se. No. Já taky asi. Taky budu se dělat něco lepšího. Zapneme televizi. Máme 2 lajky, pojď. Oh my god, such a very interesting. Nepotkal jsem se s nikým novým. Ale jako od té doby. to znáš. To jo. No vlastně taky jsem se nebavil jako s moc lidma, jako nevyhledávám to, ale když se do toho dostanu, tak jsem jako... Já jsem zjistil, že to nevyhledávám, ale teďka jsme se bavili, to byl takový dobrý ten. Jakože mnohem příjemnější kolektiv volky, že si s nimi člověk rozumí víc, že nedělají taky, když řeknu teda pičovně a tak dále. Když se jednou 2 kluci, relativně v pohodě je to dobrý, je to ještě dobrý. Ale když jsou 3 nebo tak a nějaký aktivní prostě neskutečně, tak potom jste schopni jako rád dělají prostě fakt pičoviny. A jako si představte mise. Lidí. No jako to je snad, jako že se vám prostě dá a je takový dobré. Jsi vzpomněl na ten závod. Právě. Nevím, jestli ty nechceš udělat taky nějaký podcast? Nepozveme si na mise? Ano, na podcast. Na Bekna. Na Bekna. My jsme tady To si dom nepřijde. Asi 14 dní, tak to bylo jedno z největších změn, co se týče externího chování mýho. Protože já jsem zjistil, že já určitě prostě nějak přemýšlím, ale já jsem se naučil konverzaci, na nějaký basic pravidla, co kdy, jak říkat a taky jestli to od člověka odhadnou, jakože podle toho, jak mluví nebo co dělá a tak dále, nějaký, že občas mi to nejde, občas se trefím. Tak
tak přemýšlím někdy úplně jinak, než to asi na mě vypadá, že přemýšlím. Takže já jsem se naučil aplikovat víc tady ta konverzaci ven, že prostě což mi super jako tu random prostě nezávaznou konverzaci úplně s kýmkoliv. Říkal jsem volal tam a úplně random holka usmána, vybral si mě ze 3 lidí, jako jedna kámoška, nějaký kámo, vybral si mě, něco tam to jako potěšilo na zvednutí. A ty byl jako Já nevím, asi největší, asi jo, jako, ale byla jako, že hej, tam je tady chybáka, já úplně hej, díky nazdar. Ale jako, že on prostě, dejme tomu to, že jsem dokázal, že jsem vůbec něco řekl, protože kolikrát neudělám třeba, to jsem teďka vystupoval z vlaku, jednou, byla tam asi, to byli Poláci, někde s kočárkem, a jsem vystoupil, že jsem neřekl ani slovo, a prostě jsem ten kočárek dal nahoru, jako pomalu jídanu. A to je standardní já, že prostě neřekl ani slovo, ale teďka právě je to takový, že dokážu s tím člověkem začít kecat. Teďka na poslední dokonce, to ještě to jsme se domluvili, tak jsme tam byla jako, že takhle začali tam hlídat pořádně, věkový limity. Opravdu bylo to dost dobrý, přede mnou typek 2002, on že 18 nebylo, já 2003, 18 bylo, jak jsem se jako podíval, jako jestli mi počítal, tak jsem to dělal, že ne, bylo dobrý. Takže bylo to takový limity hlídání asi tak jako zajímavé, ale jako díky tomu se my jsme nedostali takový ty lidi, co tam dělat neměli. Takže tam... A tam je od kolika? Tam je od 16. A dost lidí úplně na tom první, na tom síti respektive. Takže to byla holka, která měla 14 ještě. Byla narozeniny. Teďka tam byla která měla 20. Tam byly fakt skupinky lidí z kalendářů, protože prostě nepustili tam někoho z té skupiny. Normálně se tam šli asi předtím, tak o 8:30 už to žilo, jelo to prostě pohoda. Teďka bylo 10 a skoro nic se nedělalo. Prostě tam byli jenom ti starší. A potom jako jsem se známým, že tam měl být ještě sepak. Když jsem jako říkal, to řešili, že skončil včera měsíc jako tak jestli bychom mohli přijít, tak jakože jo, kolik nás bude 1 až 3. Já jsem chtěl jít určitě a jestli někdo mě připojí, OK. Jsem se poptal party a byla tam jedna holka a ještě jedna známá tam vždycky, která že bychom šli. No tak jsme si vyšli a dělá se, ta známá se otočila šla zpátky, jestli nás skončili s holkou, šli jsme do toho. Mimochodem asi 20 minut, co jsme odešli z té akce jedné, tak se teprve rozjelo, jo, jakože bylo takový. Já nevím, já jsem tam teda, jako nebyli jsme tam, ale my jsme si to užili taky svým způsobem, přes celý město. A tam jsme fakt prostě přišli a to mě potěšilo nejvíc. Že existují lidi, kteří se dokážou bavit i bez chlastu. Oni tam seděli, dobře, měli vodnici, OK. Já jako, představ si mě, tak já už jsem měl taky jednou asi, no. Možná vždycky, ale jednou určitě. Teďka jsem tam měl, bylo to nepříjemné, to bylo, no, není to dobrý. Je to takový zastrašně divný pocit, že takový návykový lomeno, už asi nechci, tak to řeknu. Tak jsme tam všichni prostě měli čaj a takový v klidu, měli tam jednu decku vína asi nebo 2, co tam chlastali, asi už od, nevím, 3 hodiny to měli, ale měl to ještě ani vypitý jedno, druhý tam měl pivo, úplně prostě v klidu a hráli jsme hry. Taky to je způsob zábavy, někteří to nechápou, znám lidi, kteří se potřebují jakože trochu napít, aby byli v parádě, jak to říct, aby byli akční, nebo se dokázali bavit a to je právě ta chyba. Ale teď vlastně chci říct, že jsem přišel tam. Šel jsem tam s holkou, kterou jsem viděl párkrát v životě. Dokázal jsem s nimi celou cestu konverzaci, která by rozhodně si myslím, že by nedokázala neskončila. Jen tak, jako, že dál by se furt o něčem bavit. Potom jsem přišel do toho večera. Skupinka lidí. Měl jsem s tam 2 lidi. Jedním docela dobře, ten kámoš se když se bavil, a jednou jsem potkal od vidění ze školy jsem znal. Tak jsme tam sedli a zbytek jsem neznal, bylo jich tam asi, tam bylo 5. My jsme tam přišli, jak nás bylo dohromady 7. Z toho jsem znal lidi jako, prostě málo lidí docela, a jednou v podstatě jenom jako trochu líp. A dokázali jsme tam tak prostě úplně v klidu sedět, hrát. Hodinu a něco. Pak nás vyhodili, protože jsme tam byli jediní, tak už chtěli zavřít v pátek večer přece jenom. Jo, asi 3/4 hodiny dřív a už jsme neměli ani jako, že nic třeba jako spotřebovali, že jsme nic neměli jako ani na objednávání nebo tak jakože už asi zavíráme. Tak jsme to ukončili a šli jsme ven. Ale i kecali jsme ještě na městí jsme šli a
Bylo to v pohodě, protože jsme procházeli tím celým. No, a nikdo nemusel být prostě na vetery, takže se to chodilo. Taky jsem na sobota a vlastně měli jsme takovou, že jsme měla to být jako party, ale bylo to spíš jako zkoušení techniky na příští den, protože nepoučili. Jako jsme tam měli projektor, jsme zkoušeli. Myslíš, že? Na čtvrtek. Jo, to mě nedopadlo. No. A pouštěl ještě nějaký špatný porty, takže nešel zvuk. A potom to nešel Bluetooth, nebo nějaké se podařilo Bluetooth, takže s tím absolutně bylo, takže jako Tak to je bez potvrzování doručení, že to vysílá to, ale třeba to vůbec nikdo nepřijímá taky, že prostě jak nebudu to zapneš to a čeká, že se někoho zve zpátky. ale prostě jsem tam byl večer jsem byl. Večer. No nezvyk, já to strašně nezvyk, pro lidi, který znáš. Mě taky, já jsem tak, když tohle se děje, já jsem třeba na to první, jak jsem přišel. Vlastně v 50. nebo potkal jsem tam, přišel jsem tam, půlka Nepravda, že jsem šel domů s tama o 50. Jo, dobrý, ale já se chci taky, že byl jsem tam, vlastně přišel jsem tam, krom toho, že takový lidi, jako byla jedna škola, tak třetinu z celé akce lidí jsem znal, bavili jsme se, pozorili jsme se prostě seznámili a popicali jsme trochu, ale ani já jsem se nečekal na té akci, že tam budu. Fakt to nikdo nečekal, pak na to, na moje poměry jsem to tam docela rozbalil, to řeknu blbě. A jako, bylo to takový fakt překvapivý, že ani nikdo, kdo mě znal, i lidi, co mě znají dobře, to nečekali, že tam vůbec budu. Že vlastně jako tady v tom celkem dost jiný, že ona trošku, jako ne úplně, ale víc než já o dost. Je tady vůbec ještě? Jako asi, tak jak tady, že jo. Já dokážu dělat takový... A hlavně podle toho, s kým tam jsou. Sami taky, jako když... Jako třeba tam taky se mnou nikdo nebyl, kdo by se tam se mnou bavil, jako vrstevník, nebo nikdo tak. Tam byl jenom... Tak by se s ním dalo ještě nějak pobavit, ale když tam se člověk jako úplně sám, tak to je takový, to můžeš sedět sám doma, budeš to mít stejně požitek v podstatě. Jenom tam byl projektor, na kterým se promítal nějaký koncert daný krabice. Takže jako to taky bylo spíš o ničem, než o něčem. Jdeme na 3,5% ztráty za celou dobu. Ale 12 snímků to je kolik sekund? Když jdeme na 30 fps. Sekund. 12. To 2 minuty se tak ztrácelo. Dnes to stabilizovalo, tam bylo 30 nejvíc. Za 2 minuty. Ale zvuk spíš nepojde v pohodě. Protože ten mikrofon. Jo, takhle si budu, takhle. A já jsem teďka jako žlutá. Trošku na rozpacích jsem, kde vlastně sedí. Spíš otázka, že bys i doby si byl, kdyby nebyla korona. Měnil by ses trošku aspoň tak? Nebo jako to bylo jenom kvůli tomu? Díky tomu, spíš ale to je možná kvůli tomu, že protože člověk jak byl doma, Já jsem naštěstí měl kárku, takže jsem se měl s tím bavit ano, jakože Benek prostě člověk se ani nechce potom už sedět doma, když je takový hezky, třeba teďka. My jsme taky nejradši neseděli doma na balkoně a šli jsme ven. Neměli jsme otrpí, jak to vidět. Ano, powerbanky existují, zkus za sebou tahat 20 000 mAh. Všichni můžeme zkusit. Dobrý, tak to si říct tak battle na to. No, ale spíš to nahrávám, to uploadovat.
se upraví Já dostal do bodu, kdy už jsem začal doslova vyhledávat nějakou kdyby skupinu lidí na pozornost. A právě, že máme, jsou takový ideální jsou 2 až 3 lidi, protože to má nikdo nedělá pičově, jdeme to ještě tak. A je to v pohodě, nejlépe tak koukávat, že jo. Já jsem tak zvyklý, že to fakt je nejvíc v klidu potom, nebo jakože dokážu se nejvíc bavit, nebo jak to říct, nedělám ty kraviny a oni taky nedělají, takže je to v pohodě. Ale dokáže být i v té věci. My jsme to stejně zjistili, jako, že když máme partu, je nás třeba 5, tak to stejně rozdělí na třeba 2 a 3. Je nás 10, jsou tam 2-3 party minimálně. Potom jsou tam taky lidi jako třeba já ještě s jednoho, kteří furt přelítáváme, protože nechce, aby nikdo měl prostě ne sám, ale to říct. Aby někdo nebyl, jak kdyby... Já si člověk pokecal s každým, ale je takový, že přeměláme mezi těma buňkama v podstatě spojujeme takovým tolikým způsobem, aby se různě promíchali. Ale dostat se v té buňce ke slovu je taky občas jako těžký, protože jsme měli buňku 3 lidí známých, který jsme šli ven. Když jsme si stoupili tak hezky do trouhelníku, začali jsme se bavit a kolem nás třeba známá, kterou jsme neviděli půl roku, tak my jsme jí řekli sotva ahoj, jsme si ani nevšimli třeba, že tam je a my jsme prostě kecali, byli jsme úplně v jiné prostě v jiném světě, to už je pomalu zase ty vozovka jako sociální bublinu, která se úplně totálně izolovala od reálného světa, od cokoliv ví. To byly jako taky takový zajímavý stavy, který dobrý, nemyslím, jako světí nebo tak něco. Tak prý ten zvuk je pořád celkem dost špatný, ale teď je mikrofon. Teď mikrofon. Ale ty a ty telefony, já jsem si že ty jsou dobrý, to je bylo lepší udělat jako já to zkusím potom z Audacityho v něčem trošku pročistit, tam bude asi. Já nevím, jestli to bude stavení reverb. Kdyby zařoval do velké místnosti, se taky Ne, to taky jsem jako nevěděl, co s tím absolutně s tím Audacity dokáže. Já jsem absolutně dokázal změnit člověka, já jedním posunutím jednoho. Jo, to je takový... Jako pitch, ten zvětšil. To je zase musíš... To je přesně jak v jakýmkoliv programu, kde jsou ty táhla. Tam nejde o to naučit se to posunout, vědět, že to tam je, ale tam je o to posunout to normálně. Ale ne, já to právě chtěl jako změnit jako osobu. Jasně, my jsme taky dělali i rejky z toho, jakože vás pustit do takový... Protože jsem tady byl na táboře, jsme měli tábor. A já tam byla Spadl ti mobil? Pro ty, co sledují, pro ty, co sledují podcast, děkuji za mobil, tenhle ten zvuk. Prostě jsem měl udělat jako nahrát zvuk, jako malá holčička přes text, jako prostě řekne nějaký text. No jenom, že to právě nechtěla číst, protože se nesměla, že ho zaseknout. A ona mi přišla tak půl století, takhle. A potom jsem měl nějakou jako dospěl, nějakou jako vypravěče. Tak jsem udělal tak, že to přečetla mamka, toho vypravěče se ten pitch snížil, tady to bylo hluboký trošku. A tu malou holčičku jsem ten pitch zvýšil, protože to byla ještě holčička jako Japonka. Takže jsem to mohl zlídnout úplně nahoru. Jo, jako absolutně to nebylo poznat, kdo to říkal. No, taky kolikrát třeba... Já jsem šel to je člověk parka v životě. Jsem venku jsme se potkali. A já jsem prostě tak jsem ho potkal na toho 50 metrů. Tak jsem ho instantně poznal. Lidi, co ho znají půlku života, tak ho třeba nepoznali. Taky a to bych taky věci, které tak moc nevnímám. Ale taky o něm jako dost vypovídají. No. Proč? Ne, a já nevím, já jsem strašně divný. Já se vnímám takových detailů prostě. Když se baví, když
se o tom díváš, lidem, kteří mají jako zajímavý, ne zajímavý, to je taky strašně, to je taky strašně subjektivní, zajímavý oči, já bych dokázal do toho čumět prostě půlda. A já vím, že to je příjemný, já taky nenávidím, já mám třeba modrý oči, mám takovou čáru v jednom oku. Čím je později, tím je přijde ta čára výraznější, ale to souvisí s tím, že mě postupně ubývá nevím, modré barvy v těch očích, že když mám lávený oči nebo tak mám prostě všechny. A nebylo modrý. A taky, že si toho snažíš všimnout. Takže tak... Ne, já jsem prostě jdem do divadla. Do zrcadla, jaký mám oči, a to je první věc, co mě tam vždycky úplně mihne přes, prostě tam mám čáru. Vidíš ho nebo ne? Takovou černou čáru, Stefanenky dolů, jedné. Tady. No, vidíš to? Ale to není čára, to je taková spíš no jako kapka, nebo tlustší je to a takový méně výrazný. Tak teďka to není to černý, je to takový šedý. Tak večer to mít mám právě černou čáru, a že to taky osobní rysy, ale toto se mění, to jsou biologický, fyzický věci, a ty psychologický jsou ještě zajímavější. Jsi byl perfekcionista, myslíš? Kdo? Ty. Já jsem perfekcionista, jak na co? Takhle, když já jsem se mě změnilo hodně tady ten kontakt v tom, že s těma lidma mě hodně změnilo v tom, že některé věci neřeším tak moc. Protože někteří dělají tak, aby se nedělal problém. No, jakože tak přesně, člověk by to, že ví, že to má být třeba jinak, nebo není to rovně, nebo jak by to mělo být úplně přesně. Ale nestojí to za to řešit, protože třeba je to člověk, na kterým ti záleží, třeba nechceš o něho přijít, jakože on někdy by se prostě chápeš. Já to mám tak, že vlastně jsem perfekcionista na sebe, já musím mít jako... Já se taky snažím. Já jsem byl jiný perfekcionista, do té doby nejsem jako teďka s Klárkou. Já teďka jsem schopný umít jako uklidit celý dům, protože ona přijde. To je, ale zase to máš tam na to, že máš nějakou vnitřní motivaci. Že to nejde v tom vnitřní. Ale jinak jsem, že ale i v jiných věcech jsem trošku jako, ale je to tou vnější motivací, i když třeba... To je ale přesně, člověk dělá věci nejraději, nebo dělá se nejvíc, když má důvod pro koho, pro co, a pro mě třeba je důležitější pro koho, když to mám dělat. Já si říkám, mě třeba, vím, že to je strašně blbý, ale já si tak nevypadám, já vypadám vlastně, já nevím, jak nějaký, nevím co, ale přijde mi, že dokážu být, nebo jsem, solidární, ale který mě dělá štěstí, radost teda dělat lidi ostatní lidi šťastný. Že třeba, když to řeknu blbě, já už jenom byl se teďka pomáhat, jako minulý rok to bylo, myslím, celý den jsem jenom rozdával blbý trička. Ale já jsem byl šťastný, protože jsem viděl, že ty lidi si mohli... Máš nějaký výsledek? Ano, no, já jsem viděl jenom prostě, že jsem mohl, jsem šťastný, že jsem někomu mohl pomoct, nic je to nestálo, nic jsem na to nechtěl, měli jsme jako jídlo, že jo. A... jako, nevím. Jako jenom to bylo hrozně, já jsem vám jenom pár ukazil trička. To bylo, a tam musela být jakby firemní razítka, tam byly trička, ale mohl pokreslit a pak tam musela být firemní razítka. Oni to neměli, oni to chtěli stejně, oni to popisovali, já jsem tam prdel a pak jsem to zjistil, oni to byli úplně... Jsem mi dal potom zbytek, jak kdyby v vozovkách zpravodajky, co na té akci byly, aby jsem aspoň náhodně, protože krom toho, že to nikdo nechtěl, že už to bylo hodně, tak jsem to dal dobré vůli, aspoň trochu. Ale už jenom to blbý to, že jsem fakt dával ty trička, někomu jsem pomohl, některý malým dětskám třeba jsem dělal radost, tak to mě prostě, to mě baví nejvíc. Já bych taky dokázal prostě jenom odlítávat furt lidi a furt si... Kdyby se nebyl odpřijít. No, tak on, že on... Ale třeba já chci, abych mě neháčil, prostě já nevím, fakt lidi obsluhoval, jakože určitým způsobem nebo jak to říct. Tak můžeme taky někdy jako se zeptat třeba, že bude nějaká akce tedy, jestli nepotřebuji s něčím pomoct. Jo, to jo. Potom, když se fakt mezi ty lidi tak pozná, jaký je uvnitř. Já jsem třeba zjistil, že právě díky tomu, že jsem třeba řešil nějaké věci, které jako ty to jsou už intimní, jak viděl jsem dokument o to, jakým dechuji, který byl závislý jako na sexu, takže do něho do určité doby pro něho bylo intimita, že byla jak kdyby ten pohlavní styk, nebo jak to říct. Ale intimita jako taková, tak je, jak kdyby ty tajemství, to co máme když v sobě, nebo jak to říct,
A já jsem jako vůči některým lidem, kterým věřím a tak dále, to jsou složitý cesty, se vůbec dostat, jak když mám kruhy, než jsem člověk dostane taky věci. Tak když se mu stane, tak jsem jednu dobu, jak jsem se začal s ním bavit, jak jsem začal důvěřovat, tak díky tomu jsem byl relativně jakože neznalý. Tak v té konverzaci, jako uměl jsem se bavit, ale to jde, to vlastně neznal ještě. Tak jsem dokázal, jsem tam teďka lidově vyhlut prostě, no. A doufal jsem prostě v to, že to nikdy neřeknu tak dále. Věřil jsem jim a vím, že to hodně dostane, ale tak člověk je takový. Já jsem realista, tak to, když se o tom podívám na procentuální čísla, tak já jako realista se na to dívám hodně špatně, ačkoliv čísla to měla hodně dobře. Ale furt tam je nějaký velký procent toho třeba. Ale tady to tak potom člověk zjistí, že dost lidí třeba, jakože fakt, jakože je to nezajímá tak dále, a někteří jsou potom strašně až nepříjemný a naštvaný, a já se jim to nedivím jako vůbec. Já bych to taky nedokázal vydržet, zvláště pak ode mě, když tady teďka může půl hodiny v kuse, já jsem si ani neškrtne. Ale tak člověk někdy zjistí, nebo se naučí, že některé věci, ne, že by nejsou lidi, kteří by tam nechtěli slyšet, ale prostě není to. Já jsem do toho ohlí, z toho sice nikdo potom nezná úplně prostě to tvoje nitro, ale zvláště pak teďka, jako když tak mu dají, tak já to nikomu nemusím svěřovat, bo mě jako s nikým, jako, že to myslím, že prostě nemám nikoho takového toho partnera, který by tady to vydržel, jako že se znám tak dobře, aby jsem mu prostě věděl, co znamená můj obličej, protože znám 3 lidi na světě, kteří jen dokážou poznat emoce na mém obličeji, a tak když se dostal snažím, tak ostatní to vůbec nevymýšlejno. Jako, co se rovná vytvářím za emoci. Ček ví, můj kamenek no, občas se zasměl. Tak tady ty věci fakt člověk čím jako neříká. Je to takový, že člověk je takový víc uzavřený do sebe v určitém smyslu, ale zároveň druhou část sebe, tak tu se otevřel ještě více lidé. V podstatě jak jsem začal komunikovat s těma dalšíma lidma a tak dále, tak se to otevřelo ještě víc těm dalším cizím lidem. A to je právě to jsou ty velký změny, co nastávají. Každý člověk se mění, každou chvíli, každá událost, ať je dobrá nebo zlá, ho změní a dělá to z nás to. Vnější vlivy, biologický vlivy, nějaký jako mentální vlivy. Každá věc, ať je dobrá nebo špatná, tak ho posunuje zkušenost. A tak to je přesně to samé jako v některých produktů je know-how to nejdražší. Můžeš mít výrobu, jako chceš, ale když nemáš know-how, je ti to k ničemu. A to v podstatě platí i u člověka, ale nejlepší problém je, že můžeš mít zkušeností hodně, jsou drahý, ale pokud je neumíš brát nebo jak je zpracovat, použít, tak jak říkám, z historie se můžeš jak projít zpátky, rozebrat a poučit se. A to jsou 3 základní věci, které musíš z věcí, co děláš, ať jsou dobrý nebo zlý, si vytáhnout a zpracovat to. Aby se udělalo, jak se říká, toho lepšího já pro lepší zítřek. V tomhle bombou Dneska končíme. Příště to snad bude z terénu, uvidíme, jak to dopadne. A lepší zvuk. Na to snad určitě. Tak děkujeme, že jste se koukali. Pokud tady ještě někdo je. Pokud jste neposlouchali, nevadí, chápeme. A někdy příště, snad na cestách. Tak zatím ahoj. Čau.